koukání! Běž pryč! Dej už mi konečně pokoj! Už, už nemůžu! Už to nemůžu vydržet! To jsi zase ty! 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 Já ti dám! Na shledanou! Vraťte se někdy! Bude se mi stýskat! Tomu nevěřím! Ona se na mimozemšťany? Tady jsou tady Měl jsi celou vesnici černých slepic. No nevěřím. Podkopal jsem se po celým oceánem, abych vám o tom řekl. Náčelník Broiler se žalem sám oškubal. Paněvač, tak jsem si myslel, že když si pes poradil s piráty, no, tak si možná poradí i s mimozemštany. A královna, ta se jim tam nevlezla. Museli přiletět speciálním transportérem. A včera, včera k nám telefonovala známá ze Zlína tam byli také kradou slepice. Sebrali chudáka kapauna, který stál před chrábem bohatvaroha. Říkejte si, co chcete, ale máte štěstí. Velitel Kretes k vašim službám. Chlapík, fuj, fuj, to je neskutečné. Ten kohout nevytnul před pírání. Svého času jsem absolvoval korespondenční kurz mezigalaktického pilota. Budu pilotovat. Tu loď. A nepovídej. Nemáte pilota, ale aspoň tam přidal prostředek Coca-Colino. Má nebyla nikdy tak měkoučká. Hmm, sáhni si. Hmm. Létáme pořád do kola? Mně se zdá, že letíme rovně. Hmm. obávám se, že mě budeš muset asi skalibrovat. Ano, ano, vidím je. Za nimi, leďme za nimi. A tohle je co? Hmm. to je neuvěřitelné. Ho, ho, ho. kdo by to čekal? Pavuch, my letíme. Vidím, vidím. Teď všechno souhlasí. Můžeme letět dál. Spouštím křečka. Je třeba se podívat, po palivu navíc. Dije, oh oh, o die, o oh mocný, vyslyš naši prazbu a palivo. Tak co je? K čertu, štít se nám trochu prohnul. Neuvěřitelné. Indiáni? Hm, něco nám asi upadlo, Rexíku. A, padáme do časoprostorové díry. Krocinál, padáme. Dávám pozor, dávám pozor. Ne, děkuji. Další kalibrace už nepotřebují. Máš zlé tušení? Prchají za kurán. Máme je. O starou. Co je to za nestvorné? Nestvůrné! Ne? Vejce! Zpátky! Oh, vidím konec našeho trápení. Před námi je slabná soustava kuranu. Ať se propadnu, jestli právě tam neletí únosci. Pavaráčíme jim! Fakticky. Letí sem nějaké malé rakety a... a... středí po nás kosmickými makarony. A co tu tak... Co tu tak strašně smrtí? A náš pračka plán se zřítil na povrch kuranu. A opět v kosmu. Krety Uh, létáš rád do vesmíru? Rexíku, a co vlastně budeme dělat na tom krocendoru? Páva ráči Sničit generátor silového pole? Ta! Co to je ve srovnání s osobozením kretku z vězení? Čau, kreti, díky za pohlídání lodi, kreti. No právě. Nejsi nemocen? Vlastně mi zuby, že, krety? No teda, silové pole vypnuto. A co dál? Na co dáme do vysavače, ano? Očistíme vejce od a vracíme se domů. Rexíku? Je, yeah. funguje to, funguje. hm, hmm. netvář se tak, v tvé čepici se nic nestane. Hned se jí vrátí její původní rozměr. Krety, taky si myslím, že to nestačí. Je třeba vymyslet, jak zničit to vejce. Orožuje celý vesmír. Kdo ví, jaké překvapení se v něm skrývá, když si se mi zdálo něco podobného. Mám pocit, jako bych už tu někdy byl. Divné. Hmm, hele, silniční práce. Roboti zalepují černé díly v jezdném asfaltu. Zajímavé, jestli ta dobromysl opravdu funguje. Kreti, pojďme na chvilku tvou čepici. U noci letěli opíčkou. Rychle za nimi. Obávám se, že nám pomalu dochází palivo. Ah, myslím, že jsem celý. A ah, já nechci umřít! Přesně tak. Zkusme použít nouzový pohon. K veslu. Ah, musím něco vymyslet. Musím něco vymyslet. Ostap Windowsu a Linuxu. Au, au, au-au, au, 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 au. kde bych tak mohl osvobodit křečka dýzla. Hmm. hmm. Opravdu Dízle? Hlídej pračka plán. My jdeme pro pomoc. Hmm. Přileteli jsme zachránit pár slepic a ne. Osvobozovat planetu. Bažinku. Ty jsi ale hezká. No, samozřejmě, že pomůžeme. Neuželi? Jsem krtek kretes. Velitel. Vysloužili. jí, donedávna. Oh, samozřejmě. Co je to za díru? Hmm, Molly, hezké jméno, hezké jméno lásky, dobijeme celý vesmír, já mám taky radost. Opravdu tu něco sprdí? Toho všechno pro tebe. Co? Už, už do, už do. Nashledanou, miláčku. Co? Už, už do, už do. Naschledanou, miláčku. Eee, pomáhám Molly dokončit plán. Eee, vůbec ne. Molly, my s Rexikem si myslíme, že očistit svejce od nestačí. Proboha! A odšroubovali ten šroub. A prásk! Celý generátor se rozpadl. Rexik má pravdu, je třeba ho zničit. Jen to zastaví Kohoutátora. Eee. V tom případě poletíme na Kurakic pro kód. Zvítězili jsme, miláčku. Hodně úspěchů, příteli. Přísahám, že tě z toho pekla dostanu. Dobrý den. A ah, kolik tu na mě čeká nebezpečí? To je neskutečné, to si zase ty? prosím to ještě jednou. Krocinál, cíl už je velmi blízko. Lidi, povedlo se. Molly, Moli říkala, že se to určitě statečně bráníte. Jsem velitel Kretés. Je mi velkou ctí, že vás mohu zachránit. Nestrácejme čas, jděte první. Hm. Já vás budu jistit ze zadu. Tak to máte problém. Teď poletíme na kurakis a za něčím se pohledneme. Moment, co to mám v kapse? A, ah. Dobrá mysl. No a co jako? No samozřejmě. Dívejte se a vlastněte. Musím dávat pozor, aby ti na hlavu nezhodil ty kameny. Za nějakých 10 minut se vysavač stane stejně veliký jako předtím. Podaří se to, jestli ho během těch 10 minut vynesete na dvou. A co se stalo, Kdyby mi něco? Postav se na odpor, tak mi kreti. Pohlídáš nám pračka plán? Možná bychom mohli nějak pomoci. Zůstanu zde a budu utěšovat chuláka Julitu. Vraťme se chvíli. Jestli se můžu zeptat, nevadí vám, že vás Kohoutátor takhle podrobil a zatročil? Jen se tak ptám, já to udělám. S něčím to zeď. Jménem smíření a lásky. Už je dobře. Určitě bude všechno dobře. Neměj starost. Rexik něco vymyslí. Tak to vypadá. Dokázal jsem to. Pravoha, velký červ mě dostal. Musíme jít asi... Tudy. Vesnice vypadá opuštěně. No, hezky. A k čemu vlastně slouží? No jo. Ale jak ho vystavit? A vesnice fermentů. Tak my jdeme. Krety jako vždy lidáš loď. Kdyby se objevili velcí červy, tak, tak je rozles v zubech. Aha. Hmm, velmi praktické. A například jaké? Málem bych zapomněl. Co máme dělat? Děkujeme. Naschledanou. A děkujeme moc Haló, otevřte, to jsme my. A dveře jsou zavřené a to nějak komplikovaně. Pane ňábo. Otevřte prosím. od stolu vyčíklé whisky. Zatracený se zabe. Otevři se konečně. Hmm, nefunguje. Uh. Dobrá, konec legrace. Pane Žavo, pizza, chutná a čerstvá. Velká kapričoza s kečupem navíc. Dobrý den. Hej, vítám. Máte tu hosty. Tok, tok, tok. A co pak je to tu zatlačítko? Všimnul jsem si, že každá páka otvírá jednu překážku do značné míry. Druhou tak trochu. A třetí neotvírá vůbec. Neuvěřitelné, povedlo se. Jdeme dovnitř. Zmrazili kocoura kota do kusu ledu. Jejda. To je hrozné. Jejda, mane. Baron Jabba Harko Kokonen. V celé své rozplizlosti. Barone, a nepropustíš kota? Na můj vkus ta socha vypadá dokonale. Vycházíme od moly. Potřebujeme kód, který otvírá bránu kosmického přístavu na Kuranu. Ach jo. Hm. Tak já to zkusím. A tě po vašem. Ach. Jak ti mám poděkovat. Našlo to. Tak mi už taky pomalu půjdem. Cvič sedy lehy. Jaké hry? Kajakem snad raději ani ne. Ale aspoň právě. Sparter ke zdraví. No. A nebo box aerobik. Prostě si budu dělat svou práci. No nezůstal. Nezůstal. Nejde to. Ano? No právě. Vyhrál jsem. Vyhrál jsem. Nevím, co je to za místo. Ale vypadá taky opuštěně. S bojem. No jo, no jo, no jo. Super, seberme ty magnetofony a zkusme se dostat ke kádi. Eh, Sá bych si za zatancoval. A prohrál si s Kretesem. Nasedej, Rexíku, Vysavač už je tady. Musíme ho krýt, Rexiku. Podívej se nahoru. Letí přímo na nás, Karelíčku, Zkusím říct, aby odletěli pryč. No ne? A právě ho bereme sebou? Dostali vysavač. Molly, letíme na pomoc! Wayfightery! Wayfightery útočí! Tady už nemáme co dělat. No já tady vlastně zůstávám. Smoly. Rozhodli jsme se postavit si společný kopec a rych dlouho a šťastně. Půj, to váš Wayfightere! Jean Paul nainstaloval v pračka plánu autokrtka. Nemusíš se o nic bát. To letíte bezpečně, i když je slepý jako krtek. Zpátky! Zpátky! Zasah! nadkledanou rexíku. Ještě se uvidíme. Možná se nám to teď povede. A tak budeme pořád letět a letět? To snad není možné. Proč mi nikdo neřekl, že to je demoverze. Hej, vítám! Kopte si plnou verzi hry. Jak to? Je nám demoverze? Čekají nás tapinová dobrodružství. Kosmu, na planetě Kurán, na měsíci Krocendoru. Tak kupte si ostav Windowsu a Linuxu. A nem si kupte plnou verzi hry. Nebo tak poletíme do nekonečná. Ty mraky se pohybují ve smyčce. No ne. Vy jste si ještě nešli koupit plnou verzi této hry? A opravdu tak poletíme do nekonečna? Hej, docházejí nám dialogy! tak já už nic neříkám.